já budu volně. Když se chce tak brečit, že si vezmu... Parfém maker! Dělej si kurva. Dá Já si to jdem a nesem. Mě tak napadá, že ty klíče ani nemám, tyhle, kam jsem je dal. Ale tak květinář necháme si ho. Jo, květinář si necháme. My si to zapálíme. Ještě budeme pořmívat spoustu rostlin. Ale tak kurva, Tak, dělej co bude? Jdem, já už začínám cítit. Já potřebuju tady čestnýho toho předního nosiče. Já už cítím. Tady ten puchna, ale Tak právě, no, já už tady vytvářím. Ty vole, jsem měl to pak Ty bez vole. Zase jsem tady, ne, vlastně tam, ne. jdem pryč, ale... Ne? Tak nějak jako. Pedři, počkej, musíš jít dopředu, chytit za ten předek víc. Tam, Počkej. Musíte plakat. Plačte! Dělejte, máte jenom 10 minut. Už jsem se jich nazalejval. Neříct tak Počkej! Teď nám důstojně položíme do té Před popelnici. Ne, počkej. Ty popelnice jsou plastový, nemůžeme pálit v tom. Tak počkej. Počkej, důstojně. Musíme to pak hlínu na něj. Hlavně obřadně. Všichni. Tak. Pozor, teď 3, 2, 1, teď. Počkej, vedle bez toho, Já bych- to zbyde květináč, ne? Já bych to nějak jako... Ne, to je vodoc. Důstojně. Počkej, ten má ještě používat, kurva. Ten se bude ještě hodit. A Tak, kdy? jako, počkej, já už se připravím jako do Na postoje. vciknutí. Tak, Jako držet si koule, jo? Nebo... držte hubu, hovada. Sešli jsme se. Dnes jsme se tady sešli, aby jsme uctili, co je? Památku našich... Počkej, nech to mluvit, ne? Tak chce někdo mluvit? Ne, mluv. Tak dnes jsme se tady sešli, aby jsme uctili památku těchto brambor domácích rákosnických, které s námi žili celý rok. Ale sešli věkem, bohužel. No, nesešli věkem, sešli suchem, kvůli hovadům, které je nezalejvali. Ale snažili se. Nebudeme jmenovat přísku. Jak mě to... Prostě to se stává, život je takovej. Je to krutý, Ale život jde dál. A budeme mít nový A i naše brambory půjdou dál a schoří a... Schoří v očistném plameni a my na památku našich slovanských předků je spálíme žárovým pohřbem, jak prostě nás ta naše kultura naučila. No, Jak zákon káže. jestli Nevím chybám, jak vole. zákon, Ještě ale... Míra má řeč. Míra má Ne, řeč, už jsme měli, já jsem měl Připravenou. Nechceš je pohodojit třeba ještě nakonec? No, tak jsem se snažil, ale už jsem dneska vyhrál dost. Tak. Ale tak, Čest jejich památce. tak jo. Čest jejich památce. Bude to hořet, nebude. Ne. Vína snažíme se. To je puchne. Tak a takovou chvíle ticha. Ale trochu to smrdí. Ne, smrdí. No, já myslím, že to dost to smrdí. A lidi smrdí, víš, že hoří. Volej tam nalej, to Přilej, volej do ohně. Volej nehoří. No to fakt jako nehoří, ne? Nehoří, A no. ten volej nehoří. My tady bydlíme, ale... Zavolej FBI, to bude lepší. Neblbni, hele, tak to asi ukončíme, ne? Tady. Se nenechám zkazit pohřeb, ty. Brambor.